Check this out. Prostorný byt v Havířově? Tak ten musíte vidět. Okay. I look good. Okay. On the street and I got my swag on. Okay. Get the money, gotta get Obývák. Velký a světlý. back, flip out the whole scene. Okay. Kuchyně je plně vybavená a připravená na vaše kulinářské dovednosti. You looking whack. I got the big stacks. I'm pushing stacks. On new outfit. You wish you had it on. Okay. 2 další pokoje v takhle prostorném bytě, to je jasná nezbytnost. I got it going on. Okay. A do komory se vleze neskutečně kompotu. Okay. A tento obrovský balkon, přístupný hned ze 2 pokojů, to je prostě bomba. Okay. A co okolí? Škola, školka, sportovní hala i lesopark. Vše do pár minut pěšky. Okay. What you got? I got it going on. Okay. What you got? I got. Jmenuji se Jan Simper a tenhle byt rozhodně stojí za to vidět. Zavolejte mi a domluvíme si prohlídku ještě dnes. Check this out. Okay.